To, co jsme předtím vyrobili, byla akční bojovka. Jenže to, co mi působí největší slast, je zabíjení. A v tom záblesku, té výjimce, která potvrzuje pravidlo, jsem vymyslel brutál. Otevřou se dveře. Čtyři pípnutí, jak vrátný namačká kód. Slyším, jak za sebou zavírá dveře. Čepy přídavného zámku zajedou na svoje místo. Jsem uvnitř. Teď už zbývá jen sedět a čekat na chlapa, kterého se chystám zabít. Máma se podívá na něj, pak na mě a Maisie. Maisie se mi zavrtala do jamky u kliční kosti. A já si v tu chvíli uvědomil, k čemu ta jamka je. Je pro Maisie, aby si měla kam zavrtat čumák. Otočím se k ní a řeknu, prosím, mami, prosím.